Tak a vítáme vás u dalšího livestreamu Insider, který moderuji já, Michal Pur a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. <laughs> Čau. Já jsem znervozněný, protože tady to ještě nenaběhlo. Ještě to tady nenaběhlo. Skvělý. Výborně. Koho jsme si dneska pozvali, Tomáš? Pozvali jsme si šéf redaktora a i vydavatele. Ne, to už ne. Už ne, už ne. Už, to už, už, už pouze šéf redaktora. Šéf redaktora no. Názorového týdeníku Echo. My jsme tady kvůli volbám. My jsme kvůli volbám a po a vítáme už uh, lid, všechny čekající a všechny už uh, účastnící se našeho živého jede, streamu. Tenhle živý stream, a chtěl bychom to odanoncovali správně, ano. tak je poslední předvolební. Příští čtvrtek to nebude, ten pravidelný stream a místo toho se těšte na poměrně zábavné vysílání v den voleb, kdy uděláme akci, uděláme studio v centru Prahy a budeme tam. Uh, budeme vysílat od 14.00 každou... do 24.00 a dále. Přesně tak. A budeme pít alkohol. To bude hodně. ve spříklajícím čase. Čas. Daliboré, doufám, že přijdeš. No tak až my uděláme svoji práci, že My budeme dělat taky online, že A taky se na to těšíme, jak to bude, protože to bude mimořádně zajímavé letos, myslím. Jo. A já jsem se zařekl, že nebudu vůbec předpovědat jakékoliv výsledky. Něco si tak jakože v sobě jako myslím, mm. ale není to něco, co bych si dovolil říct nahlas, teda. No ale uh, myslíš, že přijde změna, nebo ne? To to není žádná velká předpověď. No to je, to záleží na tom, je, jako teď nějaké ty interní průzkumy se víceméně kryjou s tím, co řekl na naposledy Kantar, že se tam dostajou maximálně čtyři strany hmm. a celá ta hra je o tom, kolik se tam dostane těch malých stran. Relativ, já věřím tomu, že ty poměry jsou momentálně mezi K3, teda ODS, TOP 09 a KDU ČSL versus ano vyrovnaný, nebo respektive s tím malým jako procentním rozdílem. Tomu věřím, že tak je. A můžete dopadnout, že přeskočí K3, anebo trochu odskočí jako ano. A le všechno bude záviset na tom, kolik těch malých stran se tam dostane. A, to je, a podle toho se dá určit, jestli bude změna, nebo ne, nebude změna. Co to, a co co je, je změna. A co je změna? Jo, Co si myslíte, že je změna? Změna by byla jiná vláda bez, uh, s jiným partnery z Ano? Bude to změna? Nebo uh, změna by byla asi to, kdyby ta byla vláda bez Ano a bez Andreje Babiše? To, to je to já, myslím změna. Jako změnu, no? já myslím jako změnu. Neumím na to odpovědět. Teda myslím si jednu věc, že nebyl moc uh, uh, moc chytrý ten tak s Viktorem Orbánem. Mm -hmm protože podobně jak v případě Polska, i v té obecné populaci Maďarsko i Polsko má hrozně špatnou image. Je to především proto, že vlastně o nebo zahraniční spravodajství z tady těch zemí obstarávají veřejnoprávní média a to, je, to má naprosto jasné vyznění, které je dáno také tím, že to je ta ten stokholmský syndrom, že ti zpravodové, tam, kteří tam jsou, si udržují dobrý vztahy s tou novinářskou komunitou, která je většinově, jak v Maďarsku že jo, nebo to především v Polsku, naladěná protivládně. A to se odráží samozřejmě na tom spravodajství. A teď už nemá smysl řešit, co je na tom, jako co odpovídá skutečnosti a co ne. Nicméně obě dvě ty země mají jako velmi špatnou pověst v českých médiích, tím pádem ve veřejnosti a tím pádem si myslím, že Andrej Babišovi to moc extra nepomohlo, určitě mu to nepomohlo a spíš mu to mohlo uškodit, protože Viktor Orbán je tady vykreslován skoro jako autoritářský vládce, neli jako, jako, jako kdyby jako Ale přesto, pokud si pamatuju, a někam to psala i tuším Lucka Sulovská, tak psala, že naopak Orbán jako v průzkumech zahraničních státníků vnímaných českou veřejností na tom není vůbec špatně. Třetí a... je, myslím. Třetí, Třetí no. Třetí. Že, to, že jako... Já ten, já průzkum... Pro to... ten svět, jako, jak říkám, temnobloku a ten svět, jako ty koalice Andrej Babiš, Miloš Zeman a tak jako, že to není, vlastně není špatné. Tak ne? obecně Maďarsko asi v těch průzkumech, když se hodnotí zde sousedy, tak není, sousedí není na čelných místech. Hmm. Na to neumím odpovědět. Spíš si myslím, že to mohlo spíš ubrat, než přidat. Mm. Jakože to není tak, že přiš, přijel do České republiky všeobecně uznávaný státník, jo, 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 který jo, jo, tomu jo, jako jo, současnému pomůže. Tak když si vybavíte, tak určitě nebylo žádného sporu, že Cameron, který tady přijel podpořit předsedu ODS, určitě neměl žádné negativní konotace. Hmm. Tady to riziko jako těch negativních hmm. konotací u toho Viktora Orbána je větší, než když si vezmete lídra nějaké politické strany z Německa nebo z Výmková FD samozřejmě, nebo jako z Británie, Británie. Já, já uznávám, že to jako není asi, tak jsem říkal, jestli třeba nepřijde Boris Johnson nebo tak, ale... Um... Tady by neměl za kým přijet. <laughs> tak to je druhá. <laughs> tak podpořit své kolegy z konzervativní frakce evropské. Ale uh, druhá otázka je, jestli vlastně bez ohledu na to, jakou to bude mít uh, jako rezonanci, já si nemyslím, že to bude, že to Babišov vyhraje volby, nebo mu je to jako prohraje. Není to jenom vlastně další dobrý krok nastavování agendy, která by jako třeba, kdyby tady byl nějaký vákum pár dní, tak najednou by mohla dostat jako prostor opozice a teď zase řešit, já nevím, zdražování, Čím. který se, zdražování který se třeba chytá, nebo některý z těch dalších témat. A místo toho zase ta klasická jako taková ta návnada a všichni se chytí na Orbán a zase všichni jedou úplně to samé, co říkají jako celou tu dobu a mluví k těm svým voličům, babiš vůči svým voličům a všichni jsou vlastně jako spokojení. Jestli to ne, jako Babišovi nesplnilo ten efekt, hele, každý den vlastně udělám něco, jeden zítra řeknu pravdu, teď přijede Orbán, později i nevím už co, ale tak. je to pořád víc, než kdyby mi tam chodil, uh, nevím, syn tak. na ty demonstrace. No, syna stáhli. No, nastáhli, že? no jako, jako teda vyspěch. dneska byl DVTV, k mému překvapení. To no, jsem taky nějak... Ale jako po dlouhé době. Stel, po dlouhý po době, době no. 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 Ale jako nevystupuje, no. jako, no. jako asi vycítila no. ta, ta skupina lidí, kteří jako, která Uh, to dejme tomu nějakým způsobem používá, vycítila, že to může být spíš jako kontraproduktivní, tak se s tím stáhla. Uh, uh, ano, Andrej Babiš možná nastal nějaký téma, ale v rámci jako celé té předvolební kampaně žádné velké téma tady nebylo, kromě toho téma Antibabiš. To bylo jediný téma a to všechno, o čem vy mluvíte, to, uh, to nebude rozhodovat nějak volby lidé. Možná už si začínají uvědomovat, že bude problém s tou inflací, inflací, že bude velký problém se zdražováním, ale nestalo se to politickým tématem tak, aby se na tom spořili ty politické strany. Mm. Těch 14 dní je strašlivě krátká doba. To docela hezky popsali sociologové, kteří se podíli na těch výzkumech veřejného mínění, které jsme měli v salonu Echa, kteří upozorňovali na to, že aby se nějaké téma mohlo stát nebo rozhodovalo volby, tak ta, ta populace tím musí projít osobní zkušenosti a na nějakou aspoň půl roku zažít. Hmm. Což třeba v pří, bylo v případě ODS uh, a když použila, uh, kampaně, nečas, když použila ve své kampani Petr čas, když použila ve své kampani Řecko a, a dluhy. Jo, ale to bylo tématem, které bylo tématem číslo jedna uh, tři čtvrtě roku, jo. Jo, řecká, řecké dluhy a kdo to bude platit a tak dále. To v podstatě už bylo téma, kterému rozuměla širší jako populace. Hmm. Teď ještě ne, jako to si uvědomují, dejme tomu ti poučinější, vzdělanější voliči, ale jako většinově zatím to lidé moc neposuzovali. Ještě nepřišly první účty za hmm. elektřinu no, přesím, a tak dále, přesně, přesně. jo. On má teoreticky štěstí v tom, to palivo že, je. že to palivo ještě jako, že ne, nedošel ten plyn. A, no. no a to palivo je, nebo nafta, a benzín na takové úrovni, kterou ty lidi znají, že jo? Ono to jako lítalo, že jo. Hmm. Za covidu teda to bylo extrémně nízké, ale jako kolem 30 korun za 40, litr, no, 40. to bylo, a byly období, kdy bylo 40. Hmm. takže to není nějak, pro ně nějaký typ zdražení, hmm. které neby neznali v minulosti, tak aby se to stalo obrovským tématem. Jo? Já tam vidím jiný, ještě, ještě rozdíl v tom, že podle mě to je jako dobrý téma a, a bude to částečně fungovat k nějaký mobilizaci spíš jejich voličů, protože myslím si, že to bude omezeně fungovat na přetažení těch voličů z jiných stran. Je týden. Jelikož za prvý je týden a za druhý to je jako věc, kterou ta vláda jako může ovlivňovat těžko, jo? to je spíš věc jako monetární politiky a tak. A je to všude, je to jev, které globální. Takže ty lidi to ví, jako nejsou hloupí a ví, že dopad té vlády na vývoj té ceny je jako hodně omezený. Jo? Je, ale nemají to ty lidi prožité, nejsou v tom tři, čtyři měsíce, oni se spíš mm. vyrovnávají uh, s těma pandemickými opatřeními, kdy se naopak ten život dostává do normálu. A je to to, na co jsme, možná nejen my určitě, upozorňovali, že pokud nebude třetí nebo čtvrtá vlna, pokud Andrej Babiš proočkuje významnou část populace, tak mu nebude nic e, bránit tomu, aby se dostal na, minimálně na ten výsledek, který měl e, v posledních volbách a je to tady. Jo. Mm. V podstatě to je hrozně zajímavé, že vlastně e, ten COVID se vůbec nestal e, tématem voleb. Mm. E, trochu to zaznělo v té poslední debatě na Primě, ale je to asi hlavně taky z toho důvodu, že to byl takový problém, kdy žádná z těch stran, ani opozičních, nevěděla, prostě, co má navrhovat. Jsou tam vnitřní rozpory, i uvnitř ODS jsou lidé, kteří jsou antizavírači a, a jsou tam ti, kteří by chtěli zavírat, longdownisti. A podobné je to i v ostatních jako partejích. takže nikdo na to neměl jako vyprofilovaný názor, s výjimkou Tomia Okamury, který jednoznačně bojoval za otevření škol a tématem se to nestalo jako tady voleb. Tady tématem skutečně je jenom antibabiš a ty další témata, které slyšíme, jsou přidružená a určitě nejsou dominantní. A, no ale není to teda v tom případě trochu chyba opozice, protože to, co předvedl třeba nečas tím řeckém, to taky nebylo něco, co by lidi zažili jako Řecko je daleko, jasně mohl z toho potenciálně být jako problém a tak dále, ale je to jako trošku, bylo to trošku jako virtuální, tématika, jo, to zdražování. Kdyby už se na tom pracovalo čtvrt roku nebo nějakou del delší dobu, nebo se vymátlo jiný téma, to je jedno, tak se asi dalo jako nastolit. No, tak měla by to asi primárně nastolit K3, ale tam je ten obrovský limit, že mezi KDU, ČSL, TOP 09 a ODS je tolik rozporuplných do bodů, že se prostě nebyli schopni zhodnout na nějakém tématu, kromě toho antibabiš. Zároveň teda si jako myslím, že, je tam, že jsou tady neideologická témata, jako bydlení, dopravní infrastruktura, na kde, kdy oni mohli určitě něco tlačit. To já nechápu, ale mo, hmm. tomu asi budeš rozumět spíš ty, protože ty jsi jako politický marketér a ty bys to mohl jako spíš posoudit, proč do něčeho takového dalšího nešli? Možná, že chtěli mít jednodušší komunikaci a ta komunikace je jasná, úderná změna a nekomplikovat si to něčím jiným. Ale já nejsem na to odborník. Jo? Já mě to chybí, ty témata, ale nejsem marketér, abych jako posoudil, zda je to dobře nebo špatně, a posoudil jenom ten výsledek, který bude ve volbách. Že? No tak já jsem to, co já jsem vnímal od začátku roku, že tam ta koalice logicky je nejmenší možný jmenovatel. Takže to je taková jako schoda na neřešení bolavých témat, což je úplně evidentní a vždycky, když se vytáhne něco náhodou typu manželství pro všechny nebo něco takového, tak najednou jako je vidět, že ta koalice se na tom začne drolit a pak se musí jako složitě všichni to jako uhlazovat. A, a... Si říká, teďka, pšt, teďka a se, nesmíme neřešit. Ale, Což no. ale teda, měj stokrát líp než ty, než ty Piráti a Stan, protože tam, tam se něco stane a všichni mají potřebu, jako každý jednotlivý člen Pirátské strany na svých sociálních sítích má potřebu se k tomu jako vyjádřit, to vůbec prostě nechápu. Ale já jako... Uh, to beru, takže tam byla hla, fakt hlavní investice s přesvědčením, že to je jako Antibabiš, je to, co jim jako to prorve. Já si myslím, že to je jako chybná sázka na to jedno téma, ale programově, když jsem i viděl třeba trošku z dálky, jsem pozoroval tvorbu toho programu, to žádnou jako lenku pevnou nemělo. To bylo takový, jako dáme, topka si myslí tohle, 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 a teď to nějak jako sfouzujeme, a že by ten program byl nějaký, že bych si řekl, tak. To tady ta země teďka půjde jako 4 roky dopředu. Myslím, že z toho nikdo takový dojem nemá. Já si to myslím taky, zároveň se můžu mýlit. Proč si to myslím? To opět vychází z toho salonu, co jsme, který jsme měli, kde zazněla jedna věc, že pro. Jen pro 40%, 45% populace je Andrej Babiš polarizujícím tématem. A v těch 45% jsou ti, kteří ho budou vždycky volit, to je ten je hardcore, a ti, kteří ho nikdy volit nebudou. A ti, kteří ho nikdy volit nebudou a budou bojovat proti němu, jsou soustředěni, v těch. Pěti kolečních hmm. strách, které deklarují deklaruj ten Antibabiš. Z toho důvodu si myslím, že to je málo na vítězství. Ale můžu se plést, protože když jsem viděl tu poslední debatu na Primě, která mi mimochodem přišla nejzajímavější z těch televizních debat, které zatím byly, protože se to dobře dramaturgicky zvládlo, mělo to nějakou dynamiku, tím, že dělat ten Orlo je fakt hrozně těžký. A tam jsem si najednou uvědomil, že když se ty. Tam se poprvé ukázala výhoda Petra Nečas Petra Fialy, kdy on tam působil takovým jako, tak, způsobem, říct přesně to slovo, smířlivě, takzvaně nekonfliktně, ten, který může jako m, uklidnit ty rozbouřené strany. Oni tam šli všichni jako ostře do, do sebe, on do toho nešel a působil tam jako jediný takový jako smířlivý člověk, který to by to mohl dát dohromady. Ale vzhledem k tomu, že tady tato debata měla jen 400 tisíc diváků, že hmm. nebyla úplně nebyla milionová sledovaná na to, aby něco mohla změnit, hmm. to uvidíme, když přijdou ty další dvě, ty můžou být rozhodující a ty budou, můžou ovlivnit těch 40% nerozhodnutých voličů. To je taky zásadní. A jako se navíc zásadní. nestřetávají teda všech osm, a tam se střetávají jenom čtyři a dva postupují do finále, takže je to souboj jeden na jednoho. Jo. Mm. Tam to v bude na Tam V neděli, teďka tuhle no, neděli, no, no, bude nechci. Andrej Babiš, Petr Fiala, Ivan Bartoš, Tomáš Kamura. Diváci budou se řezat, myslím si, že jeden na půl hodiny. Jo. A diváci vyberou dva nejlepší a ty pošlou do dalších 1,5 půl hodiny a ty se budou řezat mezi sebou. Takže tam může jako do, do, dojít k jako mnoha zajímavým situacím a podle mě přesně debata jeden na dva, na jednoho, na tři rozhodne. No to jo? bude mazet s tím hlasováním, pokud to bude přes ty QR kódy kdy si myslím, že voliči Andreje Babiše to nemůžou absolutně zvládat, protože ti možná mají jako analogový telefon. No může se stát, že bude Vít Rakušan z Teda Vít už byl Tomio a... Ivan Bartoš z takhle, s... Rakušanem. takhle. Technologická bariéra. Může být Tomio Okamura versus Petr To myslím, že teda asi ještě není úplně jako promyšlené, ale pak bude určitě ještě debata na nově, že jo? bude ve čtvrtek, myslím. A my myslím jenom... Jo. Tři, tam mají být tam jsou tři. tři. Tam jo. je Bartoš, Fiala a ba Babiš. Babiš. No. Jo. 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 To bylo rozhodující souboje. Takže vzhledem k tomu, že ten antiBabiš aspoň podle těch dat, a na tom se uh, zhoduje uh, Prokop, i ten Buchtík uh, ze STEMu, i, ty, co to, i Kantar, který to dělá pro českou televizi, že to je jenom zhruba 45 Pro, pro 45 voličí je to zásadní téma, polarizující téma tak jako co jiného rozhodne. Hmm. Jako mě nenapadá, jako nerozhodu virální texty, jako to nezvládají piráti, což teda máš stoprocentně pravdu, to jsme zamluvili, že je zajímavé, že K3 je to schopná potenciální problém okamžitě utlumit, ta disciplína je fascinující. Hmm. To to, mi, to jsem taky ještě nepřišel na to kouzlo toho, že Petr Fiala nejen, že tu stranu ekonomicky, ne, že ji zachránil nejen jako z těch 6%, ale že ji ekonomicky postavil. Vemte si, že tam byly obrovské finanční problémy a dluhy, které najednou v ODS nejsou. A nikdy v historii nebyla vůči předsedovi tak lojální výkonná ne, rada tak. ODS, jako, jako je dnes. To si my, kteří jsme byli s Pravodajem v 90. letech, si pamatujeme je to obrovské napětí, které vždycky v té radě bylo. Také je pravda, ale že nikdy ODS nepohybovala mezi 11 až 15 procenty, že to byla vždycky trochu větší politická strana. A zaznělo to taky, teď vykrádám ty naše salony, taky jedna, jedna důležitá věc, která se týká pirátů, kteří se dostali do té sněmovny před čtyřmi lety taky díky nějakému tomu svému rebelantskému etosu. I Levicový samozřejmě je rebelantský jako přístup. To je ta černá vlajka s umrčí lepkou nebo jak se tam mají skřížený hnáty, pardon, skřížený hnáty. a teď vlastně tím, jak oni se stávají, oni nejsou připraveni na to být stranou establishmentu. A oni s těma starostama se chtějí stát establishmentem, když to ta členská základna je jako anarchistická, Sla jednoznačně z větší části. To je vidět na ty nedisciplíně, na ty nejednotnosti toho, uh, uh, jako, co si mají jako, jako stranici myslet. Oni si určitě necítí jako stranici. A teď se to ukazuje jako nevýhoda. A, uh, Teď se hmm. také ukazuje, že kdyby jako kandidovali sami, tak by se mohli chovat mnohem autentičtěji, hmm. než, se te, než se chovají s těma starostama. Hmm. To je ten jako, strašně hezký moment, kdy najednou oni spanekařili a dodali tam toho Víta Rakušana. Že jo? Ty dvě, poslední dva měsíce nebo měsíc a půl chodí spolu za roku Rakušan s Ivanem Bartošem, což to má jako zachraňovat, hmm. ale ono to nejde, že jo? Hmm. protože ta podstata těch pirátů je jiná. Že jo. To je anarchistická, rebelenská strast To oni vycházejí. Mm. Oni se neumějí stát. Ivan Bartoš ano, ten může být součást establishmentu a zvládá tu roli, umí být jako konstruktivní, ale eh, ta členská základna taková není a je to vidět. Ty problémy, oni se dostali pod tlak, nejsou schopni na to reagovat a vrší jednu chybu za druhou. No a hlavně teda jejich přístup naprosto kouzelný je vlastně zadávat si analýzy hybridních válek a proč, kdo proti ním rozesílá řetězový maily a vlastně ještě jako řešit před těma volbama. Nice. Uh, to. A vlastně si hledat ty důvody, proč to jako neklapne uh, uh, předem. Jo? U toho spolu já si myslím, Bohuž pečínka to strašně dobře pojmenoval někde, a ty ten si v podcastu nebo, nebo, nebo v reflexu, kdy jako řekl, že je tam u ODS byl nějaký breaking moment, ta éra nečasovi, kdy ten fiala vlastně, kdy ta strana fakt spadla, ten fiala to převzal, nějak to převezl přes tu řeku smrti a bohužel to hezky řekl, že ta, ta strana na sebe vzala lidoveckou mentalitu že jsou teda jako malí, semknutí, nebudou tam ty boje a všichni si pamatujeme vlastně z těch 90. a 0. let, že ty největší kauzy tyho desky byly jako dvě vnitrostranické frakce bojující, jdoucí po sobě všema prostředkama, což byl nějaká jako boj o moc. A to vlastně teďka vůbec nevidíme, jo? protože ta strana je jako celkem uniformní a odpadly ty největší extrémy a a je vlastně taková zapouzdřená na těch někde 9, 10, 11 procent, ale to, co se stalo je, že, že, ta, jsem říkal v rozhovoru pro Finmak, že evidentně se ujalo to spolu, že to vlastně všichni berou jako organické, že to celý hraje dohromady a že to nenásobí ten potenciál těch jednotlivých stran, ale vlastně zachraňuje to ty dvě malí, dělá z toho vlastně něco většího, a vyrovnává to spíš ty negativa těch jednotlivých a ku podivu i lidi z ODS, který předtím Marek Benda u nás slav, slavně řekl, že Topka ho už nikdy vůbec nezajímá, že to někde skončí. A, no tak to se sloučí s ODS, to je úplně no, jasný. Že? To, na, to, ale řekl před dvěma rokama, že se nikdy s žádnou stopkou na ničem spojovat a domluvat už o ničem nebude. To už je dva roky. A to už je dva roky a <laughs> u hurá máme spolu. Ale tím chci jenom říct, že vlastně všichni na začátku toho roku jsme si říkali i na základě těch pošahaných průzkumů, že jako najednou tady Spirstan jako to hraje a silný lídr a nějaký potenciál a spolu bylo takový v koutě. No ale ukázalo se, že, že ta jejich sázka evidentně zatím, než o to jako vychází, není to asi, uvidíme, jestli to bude na vítězství. Evidentně jako Petr Fiala nesplní úplně takový ten slib, že ty, že ty, volby vyhraje jako ODS, nebo že ji vrátí tam, kde byla. Prostě musí se spojit tři strany, aby se ODS jako ucházela o nějaký vítězství, ale jako může, být, může rozdávat karty. No, tam bude, eh, oni teda alibisticky jsou teda spolu, že ale po těch volbách, tak jak oni deklarovali, se pozná, jaká bude jejich reálná síla, mm. protože vytvoří své kluby na základě toho, kolik poslanců mm. za tu danou stranu bude zvoleno. Mm. To ten výsledek, ta síla ty strany bude znát, zcela, zcela jednoznačně. TOP 09 je v zásadě strana, která je schopna udělat nějaký výsledek v Praze, ale nikde jinde skoro nic, že jo? Mm. Jo, A... Tam to logicky asi bude směřovat k tomu spojení, o kterém se mluvilo už, o kterém se mluvilo už někdy na jaře. A mě samotného také překvapuje ta věc, ale je třeba si uvědomit, že pokud Andrej Babiš vyhodnotil někoho jako svého úlavního nepřítele, tak to byli Piráti. A v tom se hrál klíčovou roli marketingový tým Andreje Babiše, mm. který svoji antikampaň směřoval jednoznačně na Piráty. Ono se to totiž jako dalo, ono se to, ono to, nemusel dělat jenom Andrej Babiš, jak je to pestrá strana, jak je fakt, má anarchistický, pirátský charakter, mm. tak tam, se, tam je rezervoár různých jako věcí, které se dají vytáhnout. A poměrně snadno zesměšnit a ukázat na to, že jsou v zásadě jako nezralá strana. Hmm. To, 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 to se tam nabízelo. Že? Já jsem, já jsem že se zapomíná ještě na jednu věc, kterou jsem si uvědomil, když jsem viděl ten uh, pár klipů Jiřího Grolicha, což je jeho moravský hitman, hmm. že uh, oni mají vlastně v některých regionech strašně silné postavy. Jo, což ty... Lidovci, pira, no, no. Nejenom lidovci, jo, ale a obecně... je lidovec, Jasně, to je lidovec, ale ta kombinace, jo, Markéta Adamová v Praze, Grolich na Jižní Moravě, Petr Fiala a spousta dalších, Mariana Jurečka konec konců. Že, já proto já si myslím, že by ten jejich výsledek mohl být o něco lepší než ty preference. Protože některé ty velký kraje, velký kraje, tam oni mají obrovský silný postav. V těch malých krajích, kde se tam pere uh, Bartoš uh, s Babišem v ústí, kde se rozděluje málo mandátů, tak tam oni mají to Krejza, nebo jak se jmenuje, jo, to není zrovna nejpozitivnější postava. A uh, tam oni se oni nehrajou. Ale v těch, kde se opravdu hraje, tak tam oni mají opravdu silný jména regionálně, ať už je to lidové topkař. to ty staňáci nemají. Staňáci mají jako starosty. Jo? Tak mají určitě třeba toho půtu, hejtmana půtu. Jasně, žo? to je jeden, A, no. ale uh, A jinak On jin... je i rakušan silný, žo? jako starosta Kolína, no. si si nepletu. Ano, ale, ano. Uh, ale to je mají starosta Mají tam teda významného jo? To Vyslava Michalíka, o něm se moc nemluví, hmm. ale to je mozek. Možná uh, minister financí. Uh, mimochodem jako významný investiční bankéř v 90. letech, o tom se moc jako nemluví, vlastně vedl jednu z největších v té době investičních jako skupin. Uh, ale uh, zpátky té koalici K3, tam tu, to, to, ODS zachránila TOP 09. Já celkem nemám pochybnosti i na základě toho, co ty říkáš, že lidovci by se tam dostali právě díky z Línskému kraji, Jihomoravskému kraji, že tam v hmm. některých těch místech mají skutečně. No a vezmi si, že tam Morava vždycky vojila hodně nalevo, hodně, hodně sociál, a, sociální demokraty a nějaké. A, teda. a KDU ČSL, že jo. No. Takže tady OD se obětovala ve prospěch TOP 09 a zachránění jejich 4% nebo hraničních jako 5%. Jo. Myslel jsem si také, že to nemůže jako, jako, moc fungovat, ale ten výsledek zatím jako říká něco jiného. Hmm, ale uvidíme, jak to je v těch Tam jsou těch 40% nerozhodnutých. Jako to je extrémně zajímavé. Um, jenom tady, abych navázal, tak Ondra Kania, zdravíme ho, co s kterou odebral, ale ta byla, že jsme trošku tady otržení od reality, že prostě Orbán pro běžného Čecha reprezentuje boj s migrantama a a odpor proti kvótám, že jako je to, že to jako zasobňuje nějaký jako politický úspěch a že to jako ne, nechápeme. Druhý, druhý, komentář Lenka Cimrová, těžko najít téma, když největším problémem Babiš prostě je s otázníkem. No ne, tak tady není jenom problém bab, jako reálně. S Babišem se pořád pohybujeme v demokratických mantinách. Je s Milošem Zemanem, jo, teda mluvím pro řekněme, pro dejme tomu poučenější lidi, tak si tady to můžu dovolit říct, že oni nespůsobili, oni působili estetickou obrovskou jako škodu, jo. ale, po, eh, oni se, eh, ale jako pořád se pohybují v demokratických mantinelech. Eh, Miloš Zeman jde sice na hranu, ale Jasne. nepřekročil jako pravomoce ústavnosti, nic, nic Jasne. takového se nestalo. A, a ty problémy tady regulérně jsou? Já nesouhlasím to. Jenom proto, ty, te ty politici musí přijít s tématem a přesvědčit lidi, že to téma je důležité. A ten problém s bytama tady je, ten problém s dálnicemi a, a s infrastrukturou železnic tady také je a nikdo z nich to nezvedl. Jo. Hmm. To, to si myslím, že je, je to mnohem těžší a náročnější, jako hmm. zvednout tady tyhle témata. Hmm. Ale třeba ODS, jak by mohla zajmout lidi jako kolem 30, tak to je jednoznačně bydlení. Že? To, oni nemají kde bydlet, jako ty lidi na 40, ty už si to nějak jako část z nich jako pořídila, ale ty, to je problém mladé generace. No a uh, my jsme tady měli v jednom z minulých dílů Apolenu Rychlíkovou a Jiří blíčka. Ty, ty, ty řešej by řešej ty. A ty se na to dívali samozřejmě hodně zleva. Pohledem z té konzervativní části, řekněme pravicový, uh, kdo je dneska vlastně v tomhle smyslu jako autentický pravicový politik konzervativní? Kdo, kdo dneska hájí ten tábor? No uh, určitě by to mohl být Petr Fiala, kdyby se neovládal vůli koalici K3. On je skutečně uh, konzervativní vnitřně. To bylo hrozně zajímavé, když právě na ty debatě na premisech ptali na tu otázku toho... Um, uh, manželství pro LGBTQ+, plus, plus nebo jak to všechno dohromady komunitu. A tam on to řekl naprosto přirozeně autenticky, že on je ve všech ohledech eh, konzervativní, akorát, že to nedává nějakým tím vehementním způsobem eh, najevo. Eh, teoreticky by to mohly být jako svobodní, ale ty vede eh, 26-letý kluk no, zatím, to jo, který se snaží asi, ale prostě není slyšet. Včera vyhrál debatu na první Vyhrál, jo. Mm -hmm. Fakt, mm -hmm. S Janou Černochovou je... byl uh, Byl tam on, Jana Černochová, Jan Lipavský a Robert Šlachta a vyhrál on. Jako mě to nepřekvapuje, ten kluk je nepochybně jako talentovaný a má před svou ale jemu to 26 médií hmm. média, o něm nezná, nikdo o něm nemluví. Že? Tak, Taky jsme s tím točili. A, ho to ale to, kdo by se tak jako jasně jako projevoval, o tom to já nevím. Jako, a nechci říkat, nechci o tom mluvit, že? ale nevím, levice, je, o to je je konzervativní. levice... I když, myslíš, uh, No podívejte se, tam, tam, je fakt jako velký rozdíl. Být ekonomicky konzervativní nebo pravicový a být konzervativní ve společenských otázkách. Tam najdete shodu v konzerv, u konzervativců z kom, i s komunisty, s části sociální demokracie. Že? To, je, to je ten společenský konzervativismus. A pak je pravicový, který určitě nereprezentuje to mého kamura. Ale m, když si odpustíme, nebo když se nevnímá ty jeho. Uh, někdy kontroverzní výroky, tak on v podstatě hájí jako ve společenských otázkách celá jednoznačně konzervativní to jako hodnoty. Jo, to. ale já neříkám, nechci tím nic říct. Jo? No já spíš to, co vyplnilo z diskuse s Alarmem, tak je, že oni mají teďka jako koukají trochu že to momentum tam vlastně si přebrala trochu ta Jana Maláčová a Matěj Stropnický. Že najednou je tady hustá dvojka, která opravdu jako jede. Já jsem z Legrace jsme, byla trošku pohoršená Jana Maláčová, že jsem to nazval komunismus light. Ale jako jedou takovou opravdu tvrdou levicovou retoriku. Vůbec tam nemíchají se do kulturních válek primárně a manželství a jedou jako prostě daně a, a tak dále. No A dávají tomu levímu táboru takový to bez ohledu na to, že to ČSSD se zde, bohu jak to dopadne, ale jako takový ten, takový to říká, tak konečně teda někdo říká to, co si jako myslím, jo. A teď já řeším, jestli vlastně na tom pravou někoho, někoho jako máme. Takhle, že by někdo vystoupil tak, jak oni, když jsou médii Jasne. všeobecně zesměšňování, ale efekt to má, mluví Jasne. se jo, o nich, jo, jo, jo. mluví se o nich, jsou jasně čitelní a vemte si, že v těch volbách přece Nejde o to, abyste přesvědčili většinu populace, ale vám jim jde o 5%. Babišovi jde maximálně o 30% a 70% voličů ho může nenávidět. Že? V tomto zkreslu je vlastně ten pohled na tu naši věc. Tam je důležité si uvědomit, co každá z těch politických partají chce a jestli to, to, co udělá sociální demokracie, je hodně na riziko. A mně hmm. to přijde v jistém smyslu sympaticky, že to prostě udělali, hmm. protože je to odvážný. Jo? Jo. Dělají, jako všichni si jim smijou, jako prostě že to je jako bláznivý, jdou na hranu, ale získali tím pozornost. Jo. To, když to srovnáte s tím jako, že kultivovaným mladým klukem, jako je ten Libor Vondráček, Ondrá, Ondráček. Vondra vondráček, vondráček. vondráček. Musím, to, musím si dát na to pozor. Tak jako eh, ono to není jednoduché do toho jít, ale něco takového neudělal. jo oni si získali jako pozornost. Jednoznačně hmm. s tím. A jako na tom to byl přece významný efekt babišti, kteří neustále na něj útočí, zároveň jako přinášejí mu taky nějaké voliče, hmm. he, protože hmm. on je pořád tím hlavním tématem. No a k tomu bych se jako strašně rád dostal, protože vlastně v téhle volební kampani jsme viděli několik věcí a ty si sám naznačil, že projekt Andrej Babiš mladší je něco, do nějaký míry, což tak evidentně z toho vyplynul z jako okolností, trošku orchestrovaného, připraveného nějak, někdo ho tak trošku jako směřuje a vodí. Do toho teda Pavel Šafr rozjel velkým stylem předvolební jako vyloženě antibabiš noviny nepokrytě. Kauza ne, papíru a, a tak dále. Jak to dopadlo? mu to nebo nevytisknou? On to tisne ne? na Slovensku. V Petit no. Pressu, George Soros. <laughs> Uh, co, co čehož Andrej Babiš využije, nepochybně. Že? Uh, do toho Vít Klusa, který, který uh, se motá, kolem toho Babiše teď, mladšího, tak teďka chtěl proniknout na, na ten meeting s tím Orbánem s kamerou. Uh, a řada takových jako milion chvilek, které se něco přelepuje někde. A to jsou epizody. To no jsou a teď všel... jako no. otázka, že tyhle lidi, kteří mají pocit, že svádějí osudovou bitvu o podstatu demokracie a, a Babiše porazejí svojí aktivitou, Uh, tak uh, jak ty se na to koukáš? Já si myslím, že je to málo. Celá je jednoznačně. Andrej Babiš je tady… Málo os... nebo kontraproduktivní? No tak. Jako Asi že ta to nestačí, na, jako, nestačí to na vítězství. Jako kontraproduktivní to nemím posoudit. Někteří říkají, že to Babišovi spíš jako pomůže, Andrej Babiš, že to pomůže. <coughs> to já to neumím takhle posoudit. Jo. Ale <coughs> Andrej Babiš je v podstatě u moci… 8 let, když do toho započítáváme období, kdy byl ministrem financí. Všechno to, co se tady opakuje, se o něm dostatečně dobře ví a je zřejmé, že pro tu část populace, která by měla od něj odejít, že té to prostě nevadí. Mm. A já, pro mě to je očerpávání energie. Někdy myslím, že to přijde až, jako, že člověk se tím trochu dehonestuje, když to používá mně to přijde mimořádně odporné, to to používání Andreje Babiše mladšího jako to je za zahranicí. a myslím, že to fakt skutečně hra s ohněm, kde se to může obrátit i proti těm, kteří to používají. A myslím si, že tohle není, že to nepřinese ten efekt. My pořád přesvědčujeme ty přesvědčené, o Andreji Babišovi se to ví 8 let, nic zvláštního na těch preferencích to neudělalo, no s jeho preferencema uvidíme jako s tím výsledkem, ale ten výsledek zatím vypadá, že bude stejný. Takže to nemá efekt a podle mě je to úplně vyhozená energie a má se soustředit na to, co je pro ty lidi důležité. Jedna teorie, která není moje, ale nebudu říkat, či je, jo. E, protože to bych se dostal. Ale, ale, je to důle, jako důležitý člověka. Nicméně e, tato, tato dvoumilionový náklad toho Pavla Šafra, e, má ten cíl a efekt, má mít v demobilizaci. Jo? Protože ty lidi na té vesnici, k ním se ty věci z těch webů malých prostě nedostanou, jo? nemají na to čas a tak dále. S tím, že když jim to dá do schránek, tak oni si to přeštou, protože to bude mít jako křiklou obálku a tak dále. A vlastně jako dostanou se do kontaktu s něčím, že je nějaký problém v rodině, v nějakých základních hodnotách a tak dále. A teoreticky je to může odradit. Jsou to jeho voliči a může je to odradit od toho, abych k těm volbám přišli. To je vlastně jediný cíl, který to má. A ve své podstatě, jako proč ne, vlastně? Je, je, Jakože já nesouhlasím s já tím, co tam Pavel bude. Uh, pokud by to bylo tak, jak ty popisuješ, tak to nemá s, s médiama nic společného, je to jako po, projekt nějaké politické strany. No tak to je jasný, Nebo je to, jo, to součást je jasný, jako jo. předvolební kampaně. A pamatuju si, že možná jednou taková ta direct mailová akce měla efekt, ale úplně opačně než ti autoři chtěli, ne? To bylo tehdy jako jako složenka. <laughs> <služenka, laughs> ale tam to zafungovalo úplně opačně, že jo? Že jako ty lidi to vzali tak, že to je jako pravda, že jo? A nic z toho... nevím, já... já jako přemýšlím u toho, že to tak nebude. někdo někde v horní dolní čeká, až mu No z Prahy z, jako Nečeká. napíše co jako se to Spíš ten test nebo jestli Nečeká. to taky nebude takový to jako A kdy to Už má se, být teda? Jako. Druhý, třetího. Druhý, třetí. Už nevím, Kdy to je? To tenhle víkend, ne? Jo, teďka o víkendu se to má vytisknout, jo. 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 a, tak já to slyšel, já to nevím, jo. My jsme se s Pavlem trošku chytli, zablokoval, zablokovali jsme <laughs> se, nevíš, a, se děje, takže já nevím, nevím, co se děje. Takže uh, takhle nevím, já jenom nakupu, jak jsem, jak jsem podlávám, no, tak jak jako, koupil. To já si myslím, že já si myslím, že to navíc není správně, jo. Takhle se média dělat nemají. My, my máme jakýsi konflikt, nebo trochu máme konflikt s. Souds jako v tom, že taky nemobilizuje, byť třeba máme asi z 80 našich předplatitelů, jsou nepochybně lidé, kteří volí K3, ale my máme přece jenom... Spodobně. My, my přeci jenom jako naše role, my k ním nepřistupujeme jako k voličům, ale jako k našim čtenářům. Hmm. Hmm. A ta naše odpovědnost je jiná než té politické strany. A tam, tam se na tom nemůžeme zhodnout a evidentně se na tom zhodli uh, s Pavlem Šafrem. Jo? A teď v, ve světě se všecko mění. Že? No nic, i teda evidentně s nadačním fondem důležen. nezávislé žurnalistiky se na tom shodli, který to podpořil no, to se asi, já nevím, neznám poslední jejich stanovisko k té věci. Ale podpořili. Nicméně to, co oni posledně asi k tomu řekli, bylo to, že to, co přispěli oni, tvoří jenom nízkou část celkového rozpočtu toho projektu. Ale co jako? o to já se moc jako, že nestarám. Já vidím, mě nezajímají jako ty peníze, vidím ten efekt, vidím to, že médium jednoznačně podporuje nějakou politickou stranu jejich program. Uh, je to asi no, ale má a... o to na dnešního fondu rating A, víš, jako to mě vždycky trošku má B plus, no B minus, já nevím. Jako ale... myslím si, že i to je jako možné, jo? Jako, že můžou fungovat média, které otevřeně jako deklarují, my podporujeme tady tuhle politickou stranu, máme to jako v tiráži a tím, tím pádem je to v pohodě. Problém je tehdy, pokud jako uh, reálně se chová jinak, jako hmm. to médium, Hmm. Nebo respektive tady tuhle hru jako to nepřizná. Jako asi to může tak být. Jako za první republiky byly noviny stranické. V hmm. Británii je tradice stranických novin. Není to něco, co by tady že nebylo. Od roku 1989 to tak není. že se podporoval spíš nějaký demokratický hmm. proud nebo směřování té země někde, ale nebyly to konkrétní médium spojen, spojeno s jednou politickou stranou. Tak tady teďka je to trochu jinak, ale tak to, to si rozhodnou ti čtenáři. Že? Tak jako hm. My to zkonstatujeme, že to je tak, a pak si to ty lidi mě, jako přeberou sami. Pojďme se vrátit k, k těm stranám. Uh, Mně vlastně, a tu jsem teď debat taky, že ve všech těch debatách, když to vidíš, kdy jde o ty strany, které rozhodnou nakonec, ty malé strany, tak celou dobu se přistupuje k tomu tak, že ty, co se tam, dostanou rozhodnou ve prospěch Andreje Babiše. A já jsem se vlastně celou dobu říkal, jako, co když ne? Jo? Co když vlastně ten šlachta, který, když posloucháš ty debaty, tak je v podstatě jako pro, pro evropské, jo, pro natědský. Podpořil je takový... svazky homosexuálů. Podpořil, jednotlivý. víš, on no. je vlastně jako liberální, je na západě a minimálně tím, co říká. A já mám celou dobu z něj pocit, že on si vlastně nechce zavřít dveře ani na jednu stranu. Že on by vlastně jako šel. Já jsem ho včera za, zatlačil v debatě, byl jsem na jako ošklivý, ale bylo to v, v rámci férových, jako férového moderování. A on řekl, že s Babišem v žádném případě nepůjde. Jo? No? Hmm. Takže... Uh... Takže někdo nepůjde s Babišem, s to ten Babiš se se ale, ale právě, toho. víš, jestli si nemyslíš, že může dojít nějakým překvapení, který my nevidíme. No, ne, ne, já, Robert a půjde. já říkám tezi, že pokud bude někde nějaký jako fakt vyložený jednoznačný většinový výsledek, tak jako není se o čem bavit i v případě koalice Spolu a Pirstan, kdy už obě ty koalice tak strašně nainvestovaly do toho, že nepůjdou s Andrem býžem, že už jim nezbyde nic jiného, než to jako pak postavit, když na to budou mít hlasy. Když ne, když bude cokoliv jiného a vstoupí do toho ten Miloš Zeman, což je extrémně pravděpodobný a prostě vytvoří nějaký období měsíců vyjednávání, pověření Andreje Babiše a tak dále, tak si myslím, že rapidně začne klesat nebo takhle stoupat pravděpodobnost nějakého jako parciálního řešení, že část jedné koalice, aby zabránila druhý, tak prostě za nějakých krvavých obětí ze strany, ano, to znamená, Andrej Babiš nebude premiérem, budeme mít většinu, prostě jo je, postupující pandemie a tak, že se jako vytvoří nějaký logický prostředí, že to jako půjde. Když Už bude. Bez, bez nějakých lídrů třeba, ale půjde to. A myslím, že to, obou, o, o, že to je pravděpodobné u obou těch koalic možný. O, nejsem si jistý, proč by Andrej Babiš, pokud bude mít dostatek hlasů, měl ustupovat uh, z, čela, uh, z čela vlád, předsedy vlády. Hmm. Pokud ty počty dopadnou tak, že K2 K3 bude mít většinu, tak se to dřív nebo později ta vláda jako tady stane. Hmm bude další otázka, co se bude dít jako potom, jak budou schopni spolu vládnout, ale ta jejich úvaha je přece nejdřív odstranit Andreje Babiše od moci a co bude potom, budeme řešit, jako až jo. se to stane. Jo, to, je, to je vlastně to jediný, to je jejich jako základní plán odstavit Andreje Babiše od moci a získat, aby K2, K3 měla dohromady víc než 100 mandátů ve sněmovně a tím pádem jako asi Miloš Zeman to může prodlužovat, může to komplikovat, může něco nabízet. Nepředpokládám, tam by byla jediná možnost, že by se by jim podařilo nějak rozložit ODS, to je jediný, na co můžou hrát. Ale pokud to Petr Fiala udrží a budou mít těch přes 100%, tak se to stane. Pokud K2, K3 nebude mít, nebude mít jako více než 100 mandátů, tak tady bude Andrej Babiš. Hmm. Celá jednoznačně. Co čekáš od Miloše Zemana? V případě, že tady K2, K3 bude mít nad 100. Tak on určitě bude hrát tu hru a bude mít pro tu legitimitu, že pověří předsedu nejsilnější politické strany a to vypadá, že skutečně zůstane ano. Že? Mm. Pokud teda jako Karva, která deklaruje, že vytvoří jeden klub, jo. Karva mm. jako mm. Piráti ze starostu tvrdí, že vytvoří jeden klub. K3 tam budou tři kluby. Je otázka jestli postaví klub TOP 09, protože tam možná bylo sbírá pár poslanců tady v Praze, ale jinak asi nic. Tak určitě Andrej Babiš pojede tu hru, že pověří předsedu, a to několikrát říkal, a pak se uvidí. Mm. budou vyjednávat, jo. Přesně tak, no. A budou jako vyjednávat. Přesně jako... tak a já jsem strašně zvědavej na tu zaprvé vnitřní kohezi v obou těch koalic, protože už teďka jako je úplně evidentní, že některé části v obou těch koalicích jako se třou, ne na venek, ale interně. A uh, prostě si myslím, že pak už ten jediný faktor bude ten čas, jo? že vlastně jako bude postupovat zase nějaký covid, budou rozpočtový provizory a tak. A jako začnou se hledat důvody, proč jako udělat nějaký se je tady otázka diváků Dalibore. Jak ano. velký vliv může mít vysoká volební účast? Odnesou to malé, lomeno menší strany? To já nevím. Já si myslím, že to spíš naopak může těm malým stranám jako pomoct, protože těch 40 nerozhodnutých jsou přece ti, kteří si nevybrali na, stávající nabídky tady těch velkých stran. Oni, jako já vím, že jsou kolegové, kteří mají úplně jinou teorii, že mezi nerozhodnutými jsou ti, kteří jsou sice rozhodnuti, ale jenom jako, že váhají a stejně to jako hodí. Jo. Ale to procento je poměrně vysoké. V Německu to bylo taky tak, že jo? taky deklarovali 40 nerozhodnutých voličů, ale te volby, ten výsledek těch voleb. To vypadalo tak, že se proporčně rozdělili mezi, mezi, mezi ty strany a mezi výsledek, jak ukazoval ten průzkum. Což mi přijde jedna z nejdůležitějších věcí. Mm. Protože žádný český průzkum za posledních 15 nebo 12 let se netrefil. V Německu se trefili stejně, jak se trefili v Británii. Mm. Jak se v Británii trefili Ipsos. Tak mě zajímá, jako jestli se někdo trefí tím posledním průzkumem. Mm. Proč, proč to někde jde a u nás to pořád nejde? Mm. Že? A Michale, ty nám prozrať, prosím tě, budou ty exit poly nebo ne? To by mě extrémně zajímalo. To je to, je to co my chceme vědět. My chceme vědět, jak ty lidi se rozhodují, jak se rozhodují při ty volbě. Jo? Proto o těch přesunech, to je, jestli, a na tom jsme se zhodli s mm. Lenkou, jestli je nějaký vážný prohřešek české televize vůči no, veřejnosti, je to, že jsme jediná země a oni mají na to hodně prostředků, která naděle exit poly. Umyslně. Umyslně. A to je fakt uh, chyba. Ty dopadnou je to obrovská vědů. chyba, ale já už to dál nebudu komentovat. Ne, tak já, tak já můžu. Mě, já jsem to i opakovaně říkal, já si myslím, že to, co předvádí Česká televize s tím kantarem dlouhodobě, je jako spíše než mapování toho mínění je jako manipulace. Ale Ta... Kantar se trefil, jako jestli měl ne, ne já teď lety... mluvím, mluvím, o několika epizodách, jako byla třeba demokratická strana zelených minulý krajský volby, která jako měla někam se dostat. Byl to úplný hoax. A teďka to sázení na ty potenciály, který jako oni si zdůvodňují, že podle toho vybírají ty účasti v těch těch, ale já razím tezi, že jako s ohledem na srozumitelnost a nějakou veřejnoprávní roli prostě mají, mají fakt jako čistý preference průzkumy, ideálně možná víc to, možná líp to, než to třeba dělá seznam, takový to jako tu kumulaci, ten pol pull of poles, to znamená kumulaci těch průzkumů mm -hmm. a hledání těch dlouhodobých trendů a, a nějakou interpretaci, která jako je mnohem srozumitelnější než, než ty potenciály, kde vždycky nastává tuny otázek, a buď se to mají dělat interně, anebo nebo to prostě... To je zavádějící, že jo, ty potenciály je ohromným způsobem, ale mi jde o ty exit pole, to jsou, já, jako asi většina lidí bude vědět, co to je, to jsou to, kdy lidé odcházejí mm. z volební mm. místnosti a řekli, jak volili, anonimně, že jo. Mm. A to... Což je samozřejmě největší tahák, takže když by to žádná soukromá televize neudělala, by byla sama proti sobě <laughs> takže to bude, takže to jsme pochopili, pochopili, odpověď. No ale měla by to dělat veřejnou veřejnoprávní instituce. Svůj... je to drahý, jo, protože prostě je to spousta lidí, ale mě spíš vadí, že se to nedělá jako má to být standard. Je, má no, to být standard. Pojď se do Německa, kolik je těch exit polů? Několik. A dělá, no, je, je, to je, to Víčevele, nevíc, dělá je, je dělá je 60 jo, takže. Pro, pro pochopení, co se v děje v té společnosti, je to hrozně důležitá hmm. věc. To, jsou to hrozně důležitá data. Hmm. Takže volební účast, já na to odpovědět, já nejsem expert přes přes, ta, přes interpretaci těch dat. Laicky si myslím, že to může spíš pomoci těm malým stranám. Jo. Jo. V komentáři se tady svádí jako Zuřivá bitva, na jakou debatu půjde Rakušan nebo Bartoš co to znamená pro Piráty, pro Stan, tahle ta jako dualita, která tak jako dost nešťastně skulminovala teďka jako v tom předvolním měsíci, kdy vlastně jako v zásadě není jasný, kdo, kdyby ta strana náhodou vyhrála, já jsem se musím podělat, kdo kam půjde. Vůbec. Kdo by byl Ale to je v, jak, jako v jakémkoliv premiér. sportu jste třeba dobře připravený. Dostanete jeden gól, dostanete druhý gól, nebo při, hmm. ne, při tenisu neproměníte matchball a teď se to s váma sype. A i když na toho soupeře máte, hmm. tak se psychicky takhle tak, tak na tom špatně, že vršíte jednu chybu za druhou a to je to, co se přesně stalo, co se stalo Pirátů a stanu. Hmm. Hmm. To to nebudu, dobře, to vyvolává zmatení. Nejdřív tady byl kandidát na na premiéra Ivan Bartoš, teďka najednou se to mění za Vít uh, ty lidi z toho musí být. Hmm. Bude uh, Ivan Bartoš. V to... neděli bude Ivan Bartoš. No tady no zase a... píšou, že do ČT přijde stoprocentně Vít Rakušan, že jako si na tom trvají. To Takže jsem to... slyšel, že ne, teda ale... Tady je ale odpověď jako, nevím, ale tady někdo pejstuje, Pozvánka přišla jmenovitě Ivanu Bartošovi. My včas České televize avizovali, že se lídři koalice dohodli na účasti Vítora Kůšana, Žádný protest nenastal. Takže nevím, tak možná to ještě změní po třetí. Jsou ale... mladí. jedině se to dá, že s tím nemají zkušenost, především na straně Pirátů. Ztratili nervy. To je jednoznačné, že ztratili nervy. Což je docela zajímavé, že to ta, a ta, ta k byla, a Petr Fila byl pod obrovským tlakem, že on slyšel neustále, že není lídr a, a že to chce, a Udrželi se, drželi hmm. si tu svoji linku. A to obecně platí i v tom sportu, hmm. že prostě musí si člověk hrát svoji hru, i když prostě všichni jo. se na vás jako hrnou, že to děláte špatně, tak je mnohem lepší, než, než to měnit, tak hrát tu hru svoji až do konce. A to je vidět do toho pěstanu, že to. Ten je rozhodil Andrej Babiš poměrně snadno, oni se z toho sesypali, že no, tam je jo. tam vidět, že Petr Fiala, i, i když do ty ODSky, tak on v podstatě vládne jako diktátor uvnitř té strany. Jo, tam není žádná pevná ruka, určitě. Pevnou no, rukou, no. Takže možná nevidíme něco, co prostě třeba tam je. No? Jako určitě nemá takové prostředky, jako takové nástroje, prostředky, jako Andrej Babiš, ale je to zajímavé, že se mu tohle jako povedlo. Jo? Hmm. Dobře, teďka taková obecnější otázka. Něco se stane ve volbách, něco se bude dít po volbách. Máme jako několik možných konstelací. Je pravděpodobný, že teď ty příští čtyři roky se ta země někam posune. Nebo budeme v jedné variantě v ozovkách temnobloku bloku sledovat status quo a už jenom udržování moci a jako stagnaci v, nej, v nejlepším. A v druhé variantě to bude nesourodá K2K3 která bude mít úplně ten nejmenší společný jmenovatel někam to jako posunout a bude ta dohoda, se Bohu s Petrozou nás tom říkal, že by měli vlastně uzavřít vládu na dva roky, dát si programový prohlášení jako deagrofertizace státu a teď jako vyměnit To je maximum, co lidi. můžou vydržet. A, no a čili je tohle ten model, jakože nás tahle vláda na nějakou omezenou dobu jakože zbaví těch minulých osmi let jako funkčně odvolá lidi, přem, něco udělá, ale jako reálně tu zemi jako neudlá reformu důchodovou, ne, neudlá, prostě neudlá nic, protože vlastně ty ideové východiska jsou tak odlišný. Tak nevím, jestli, jestli, tady Andrej Babiš nebo jeho vláda tak zásadně změnila fungování státu, nebo tak negativně, aby byla nutná nějaká deagrofertizace. To je první bod. Druhý bod, my nebudeme žít ve standardní době, e, nějaký konjunktury, ale tady skutečně přijde jako vážná ekonomická krize. Mm -hmm. jo? To se nezastaví po těch volbách, e, ten nárůst inflace, mm. nárůst cen energií. Ta vláda, nezávisle na tom, co si ty politické strany představují, bude se muset vyrovnávat tady s těmito problémy. Mm. Jo? A to by, to by se musel vyrovnat i s tím, takzvaný ten temnoblok, i ten demoblok. Mm. Jo? Takže... Uh, určitě oni budou čelit uh, problémů, které vůbec neřeší hmm. v těch předvolební kampani. To budou ty problémy, že jo? Hmm. Jako to, to, zdražování emisních povolenek, přece, jako rozumíte, to nemůže akceptovat ta střední třída, aby 700 tisíc, uh, rodinek, navrhuje ministra Havlíček, dostávalo nějaký voucher nebo poukázky na elektřinu, že? aby na ně nedopadla nedopadlo tu zdražování energie. To je přece naprosto šílené. Znamená to, že se v tom příštím období v obou těch scénářích, říkejme jim jako dva typy stagnace nebo krize, klidně, bude výrazně otvírat jako prostor pro nový hráče v tom politickém kolbišti. Protože na jednu stranu bude Andrej Babiš, který asi nějak tušíme, že nemá tu výbavu Viktora Orbána, aby byl takovým tím aby tady vládnul jako 16 let a udržel si tu podporu a měl ještě tu ideologii a na tom tu společnost břil. no, hlavně tu ideologii. No. Andrej Babiš přesně šel tak, do jako politiky, to politiky, je... aby ochránil primárně své zájmy. Přesně tak. Přesně tak. Jakože nemá tu ideologii a, a na tom to nemá neudrží. žádný jiný, jiný koncept. Když to jako Viktor Orgán, Orbán chce... Ne, <laughs> or, Orgán, Orba, Orbán chce nejen moc, ale taková představu o renesanci Maďarska, jo. Že jo? Jo. velkého Maďarska, jo. frustrované uh, Trianonem. Trianonem jo. Že jo? Jo. To, a to Andrej Babiš neměl. Podívejte se, Andrej Babiš neusiloval o žádné ústavní změny. On nikdy nechtěl ovládnout senát, se kterým by mohl zmi, hmm. pro, provést změnu ústavy. O tom mu nikdy nešlo. Hmm. Jo? Oni ten senát ignorovali. To znamená, mu nešlo o změnu nějakých poměrů v té hmm. zemi. Andrej Babišovi šlo o to, aby ochránil své zájmy. Takže co si myslím v případě vítězství K2, K3, tak tam se dříve nebo později projeví ty obrovské programové, obrovské programové, rozdíly, které mezi nimi jsou. To nemůže fungovat. Část je část pořád konzervativní s, s ultralevicovými piráty, jako když vezmete ty extrémy, že to přece nemůže nikdy jako fungovat jako vláda. Že jo? No ne, čili vracím se k otázce, že Andrej Babiš tady bude mít po osmi letech možná víc vlády a už asi tím, že nemá tu nosnou ideologii, tak jako už to je spíš poločas rozpadu. A ta druhá koalice má velké vnitřní problémy, bude jako stěží čelit nějakému jako masivnímu ekonomickému nárazu. To bude výhoda pro všechny, pro, že se trochu odstoupí od ideologie a bude se muset řešit reálně ekonomický problém. No otázka, je, chtějí. jestli opravdu jako tady nevzroste nějaký potenciál pro někoho. Třeba Tomáš Čupr to řekl, říkal vlastně jako celkem zajímavě v tom našem podcastu, že on řekl, hele, já si myslím, že vlastně ty tradiční struktury v té politice jako strašně jako narazej, jako tam už, už, to negeneruje zajímavý nový lidi, nějaký jako no to, je to, negeneruje to moc zajímavých jako myšlenek toto, čili vlastně tak to jako skolabuje, ještě možná jedny volby další, postupně se tam vytvoří nějaký ostrovky pozitivní deviace, vstoupí něco nového a jako to spektrum se vlastně nějak přetvoří. Ten trend jako úplně takový není. Prostor, prostor, pro, to, je, prostor pro to jednoznačně bude, ale teď je otázka, jestli to někdo bude chtít využít, protože kdo ze schopných lidí, kteří by dejme tomu chtěli pro tuto zemi něco udělat, kdo by do toho šli? Hmm přijdete, skutečně přijdete o soukromí, přijdete v přátelé, jako o to, prachy. V zásadě i o peníze, že jako pokud jste schopni, jako pálí vám to, tak vyděláte víc peněz e, e, v soukromé sféře než v politice. Že? Jako to, to určitě e, e, jako na politice, pokud tam nejdete krás, jako nemůžete jako je. zbohatnout. Že? Tady je problém, že nikdo z těch lidí do toho jít nebude, nebude chtít jít, to je jiná doba než v 50. a 60. letech, kdy vás to, tako, kdy vás, kdy vás to neohrožovalo tolika, tolika různými způsoby. Že? A ty se ještě všichni kladou jako nárok, aby věděli o vás všechno. Když si chcete uchovat soukromí, tak jste jako, že divný a musíte něco skrývat. Taková je ta logika té dnešní doby. A v tom také vyrůstá uh, ta mladá generace jako v té totálně, totální otevřenosti, když vidíte, co všechno sdílí, co všechno dávají na sociální sítě a tak dále. Že to je exhibicionistická doba. Že? Co šlachta a kompro na něj. O tom jsem slyšel, to, co říká Robert Šlachta, že se na něj chystá. No, teď kompro. má být nějaká kniha, jsem kniha má A pod... tu má psát kdo tu knihu? Nějaká paní, a nebo si její jméno. <hlep> Já jsem teda že jako nějak pochopil, že to nemá to být Honza Hrbáček. Ne, myslím si, to že. To ne. někde, ale nevím, tak možná. Tak to... Pokud to nenapsal pod cizím jménem, Zdravíme Honzu, tak uh, myslím si, že ne. Ale já si myslím, že ho to nepoškodí. Nemůže tej to poškodit On trochu jako připomíná ty důchodci za životní jistoty. Jo, jo. Jo. Vyskočili, tak by bylo jasné, že se tam dostanou, a pak začali ztrácet dech. To myslím, že má ta politika má to společnost s normální, jako běžnou sportovní hrou. Hmm. Uh, Robert Šlachta není na nějakém vítězném treku, ten se zastavil na, a, a jako padá. A ztrácí u všech agentur. I ten kantar, který mu vždycky predikoval, nebo poslední jako měsíce predikoval nějakých e, přes 5%, tak mu poprvé e, ukázal pod 5%. Jo. Takže všechno nasvědčuje tomu, že je spíš e, v té situaci, že se tam nedostane. Je to tak? tak teda údajně to dělá, asi, jsem to chápu správně, tedy pod článku seznamu někdo jako z okolí SPD. Večerníček a Spol. Ta... Vidím. Překvapují vás relativně vysoká procenta v některých průzkumech u volného bloku. Tak já poprý slyším, že má vysoká procenta. 2% <laughs> procenta to tak uh, volný blok. Měl někde tři jo, já, já nevím. nevím. Je, je to viditelná retorika, on má dobrý jméno, volný že jo, volný blok. Zase nám psali, že to je černý černý. To si zase nemyslím. Jo, tak to myslím, je. že takhle ne. Odebat Ale určitě sebere, no tam každá politická strana, která bude mít víc než 1,5%, dostává peníze. Hmm. Stovku za hlas. A to osloví primárně tomu, o To je, jestli je to pro někoho problém, tak je to problém pro SPD. To hmm. jsou 2-3 procenta, které, o které přijde SPD. Hmm. A nic víc to neudělá. Blížíme se sedmé hodině, teda už jsme ji překročili. Už jsme ji lehce překročili. Hmm? Přemýšlím, že se tady ještě někdo píše nějaký zásadní dotaz že těch 40% bude spíš pro malé strany. Já myslím, že to. Já to fakt říct. To, Ne, to, to jenom odpovím, co si myslel ty, že se stalo v Německu, že se to distribuovalo mezi všechny, takže to je jedno. Proporčně, že jo? No, no a to je asi všechno. Je asi My všechno. doufáme, že přijdeš v sobotu. Přijdu, ale já si udělám svoji práci ne, jasně, no, je, to je ale... jasně. se svými lidmi. Že? My, my taky budeme dělat online, že, a taky to budeme prožívat a bude to zajímavá věc. Že? Vezmi všechny své lidi a přijď. Přijdeme. A vy, no. vy to budete vlastně, vy to nemůžete říct tady. Že? Ne, tady. <laughs> já si podívám je to do, na pozvánce. Podívám se na mail. Máš míru. to na pozvánce. Tak jo, to bude určitě. Bude to pěkné. To bude dlouhá noc. To bude. To bude. Tak jo, tak přejeme hodně, hodně štěstí. Počkejte, v víte, co tam bude hrozně zajímavé? Jak se bude hodně kroužkovat, tak se budou hrozně dlouho dopočítávat ti poslanci, kteří se tam dostanou. dostanou. Proč to bude dlouhá noc? Já přemýšlím, jestli se bude zase tak kroužkovat. Bude? Bude, bude strašně. Jako jako, čím dál tím více kroouškuje. Každý volby čím dál tím víc. No ale tady to, díky, těma, díky těm koalicím. To je teda jako bych sadil si na to, že jo. bude nejvíc No ten systém je poměrnější, tudíž logicky musí se to díl počítat. Hmm. To je jednoduchý. Tak já vám moc rád děkuji Dobrý, za my děkujeme, přejeme hodně štěstí. Tobě echu. i echu. Děkujeme.